Teď se nacházíme v lokalitě, kterou si obec vytipovala jako lokalitu vhodnou pro výstavbu větrných elektráren. Větrné elektrárny jsou jednou z možností, jak obec může získat peníze na projekty, které buď chce, nebo i musí do budoucna udělat. A je to jedna z možností, kterou by měl snad podporovat i stát. Je to zelená energie, nemělo by to škodit ničemu kolem sebe. Je to prostě jenom takový jiný vizuální bod v krajině. Pravděpodobně to uděláme formou tou, že obec bude součástí společného projektu, kde obec bude podílníkem ve společnosti, kde obec dává vklad právo stavět a má 10% podílu. A dostane 10% z alternativního zisku zpět, což je pro obec asi jedna z nejvyšších nabídek, kterou dostala. V Dlouhé Brtnici jsme si nechtěli dovolit lidem prostě říct, že teď tady budeme mít větrné elektrárny a hotovo. Takže jsme připravili anketu, aby jsme znali co nejpřesněji názor obce, a dopadlo to tak, že lidi dostali přibližně 2 týdny před anketou informace, veškerý možný, co jsme jim mohli dát, a následně jsme asi v průběhu 3 dní provedli anketu, která ukázala, že přes 93% obyvatel obce zúčastněných je pro. Už jenom jak tady stojíme, tak člověk cítí, že fouká, tak by to asi mohlo fungovat. Konkrétně v této lokalitě jsou větrné podmínky takové, že na větrné mapě České republiky jsou jedny z nejideálnějších. A táhnou se tamhle od Pavlova až po Předín. Je pruh, kde jsou větrné podmínky nejstabilnější a pro výrobu větrné energie nejkvalitnější.